blok. Takže jsme tady znova, je tady Tomáš Hortel. Strany, vlastně, které jsou. Takže jdem do toho. By byla ode mě sprostota, abych nepodpořil i Volný blok, který jako vlasteneckou stranou prostě cítím. No, možná by to chtělo víc, ale jinak pohodě. Hlavně tam pust prosím tebe tu písničku, jak nebudeme sedět a koukat na sebe. Děkuji. Kterou jsme složili během lockdownu, který byl uvolen na všechny hudebníky, nejenom restauratéry, nejenom různý provozovatele, ale i na hudebníky, který že jsme nesměli hrát a nesměli se zpívat. Byl to zvláštní stav a zvláštní doba. Ona se možná ta doba i vrátí, kdo ví, jak to dlouho bude probíhat tyhle vlny, tedy zavířit, otevřít, zavřít, otevřít, hlavně poslouchat. A aby se k tomu víceméně dotlačilo úplně do absolutní dokonalosti, tak se vymyslela ta vakcína, zázračná vakcína, která je pro nás, pro všechny tou spásou tedy, kde nás všechny krásně opíchají první vlnou, druhou vlnou, třetí vlnou, čtvrtou vlnou, pak se zjistí, že ty očkovaní vlastně to přenáší taky, tak dostanou ještě sedmou vlnu, osmou vlnu. A teďko se ještě ke všemu domluvá o to, že by vlastně ti očkovaní ani by s těma neočkovanýma neměli přijít do styku, přátelé. Já bych byl rád, kdyby se tady vytvořila demarkační čára. Očkovaní doleva, neočkovaní doprava. Nesmíte na sebe mluvit, nesmíte na sebe prskat. Pokud možno nespívat, protože to se přenáší nejvíc.
My jsme právě oblbnutí reklamama, které jsou, vlastně dá se říct, každodenním chlebem nyní. Reklama na očkování, očkujte se, píchejte se. Tak my jsme na tohle složili takovou krásnou skladbu, která je absolutní novinka a opět vyjde na našem novém albu, které nám snad dovolí ještě vydat. A ono se to taky jmenuje tak krásně. Skladba s názvem Zamordujou. Aleluja. Tebe včelička na sebe klidně stůj, no tak klidně stůj a dívej se do nebe, svět čeká na tebe, opakuj po mně, opakuj, volnej si jako pták, říkej si kolikrát chceš, než tě zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví tě tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví tě tu zamordujou. Víme líp, my to víme líp, co ti neublíží, ke zdraví přiblíží. Nečekej na nic, nečekej, nesmíš se otočit a věřit pomůžím, začni snít, jen si začni snít. O klidu na zemi, bez věru řádění dál. Než tě zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví tě tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví tě tu zamordujou. Vrabci zdraví vás tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví vás tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví nás tu zamordujou, zamordujou, zamordujou. Vrabci zdraví nás tu zamordujou. Jsem rád, že se nebojíte jak mě, tak i nákazy, že jste se sem takhle krásně na nás přicusili, respektive na mě. Já jsem strašně moc rád, že ve vás ještě pořád je taková ta síla toho vzdoru. Síla toho vzdoru a ne oblékání se do té ovčí kůže a říkat si, ale ať to mám za sebou, ať budu mít klid. Neboť přátelé, já neodsuzuju lidi, co se očkujou, protože já chápu jejich důvody. A jsou i tací, kteří, nebo respektive většina je takových, kteří se nenechávají očkovat kvůli zdraví, ale kvůli tomu, aby měli klid. Aby mohli na dovolenou, aby mohli do práce, aby měli svobodu. Od které doby se očkuje kvůli svobodě, přátelé? Dáme si skladbu, která je taková trošku nostalgická a zároveň se s ní s váma i chci rozloučit, neboť jak už jsem říkal, mám dneska večer koncert v Olomouci. Ale můžete jít se mnou. Ona náš každodenní koncert nebo každovíkendový koncert je taková malá demonstrace, nebo se tam schází přesně takový lidé, jako jste vy. Tedy lidé, kteří chtějí něco změnit v tomto našem krásném, leč smutném státě. A právě o tom je i skladba, která je tak trošku o snu, jaký bych chtěl stát mít. Ona se tak jmenuje, skladba s názvem Sen. Mám sen o louce rozkvetlé, posou nohou stál na půdě před kůsmí.
sluncem obzor rudě zalitý. Paprsek hřál v mých šlébějích. Ta jsem tolikrát pleněná, kde střelný prach už vítr svál. S pokorou vnímám tento dar, mou rodnou zem, můj rodný kraj. Že ctíme nějaký hodnoty. A teď uděláme jednu nádhernou věc, jestli se mnou budete souhlasit. Obrovsky společně poděkujeme tomuhle tomu skvělému chlapovi za to, že se nás našel čas. A teď, jak vám řekl, tak sedne a pomaže do Olomouce, aby stihnul zase další věci, které má v povinnostech. Pojďme udělat hlubokou úklonu tomuhle pánovi a tomu, co tady předvedl. Předvádím já. To je přesně ono. A ten potles tomu. Jste skvělý. Pravici ode mě. Chápe. Díky moc. Děkuji. Tak. Toho 2. října. Kandidáti. Tam tak, takže lehce ušli. Takže já se na chvíli odloučím, vážení přátelé. Musím s Tomášem Otlem ještě něco probrat, takže ahoj.